Ahoj, máme tady další neděli, to znamená, že je další rozkecáno. Vítá vás tady Práža a se mnou je tady Vilko. Nazdar. A dneska zase klasicky rozebereme témata tak, jak jste zvyklí, jenom dneska vlastně úplně poprvé to děláme trochu jiným stylem, to znamená, že nahráváme zvuk externě, což znamená, že ten zvuk by měl být kvalitnější, respektive stejný, jako máte v normálních videích, a zároveň tam budou i témata z časy, o který jste si hodně psali, takže jestli z toho máte radost, nebo jestli to chcete, tak tam dejte like a takovýhle ty srandy, to znáte. Co se týče témat, tak předpovíme Ligu mistrů, podíváme se na včerejší duel Liverpoolu, prezident Barcelony chce zpátky Guardiolu, Danny Rose se těší na konec kariéry kvůli rasismu, potom tam máme Mandžukiče, Neymara, stadion Realu Madrid, spoustu otázek, je těch témat zase prostě ranec, Icardi, Higuain, Fekir, Zidane, je toho tady prostě hodně, takže uvidíte a během toho budete mít jednak na grafice, teďka už vidíte možná nějakou grafiku, ale minimálně během videa pak uvidíte a zároveň budete mít i témata s časem a pod videem, takže uvidíte prostě na co se chcete podívat z tohohle. A samozřejmě ty nejlepší se koukají na celý, že jo Vilko? Tak, přesně. My začneme teda fotbalovým manažerem, tak můžeš na úvod říct vlastně, co se bude dít a můžeš prozradit i toho hosta, který bude s náma. Tak vlastně od dalšího týdne začneme na našom novom kanáli streamovat manažera. Jenom možná od dalšího týdne, nechtěl bych to říkat, ale 100% musíme. Dobré. Jakoby takhle, my 100% začneme, ale aby jsme ještě, co se týče technických věcí, víš, aby nám tam měli webky a tak. No, že by sme to vychytali, ale tak plán je taký, že na ďalší týždeň, možno o dva, začneme streamovať manažera, vlastne budeme to hrať, môžem povedať aj za aké kluby, ja budem hrať za United, Prážo bude hrať za City a ten tretí host je vlastne Lukas, ktorého poznáte z predpokladána, ktorý dáva tikety a on bude hrať za Spurs alebo za Liverpool. Za Liverpool, teraz neviem. Myslím, že za Liverpool. Za Liverpool, no. No, tak to bude proste masaker. No a budeme to hrať stále spolu, jednu tú, a tú ligu istú. Takže bude to pecka. Jo, těším se na to, jsem na to jako zvědavej. A proč jsi vybral vůbec United? Tak jenom na začátek. Pak pojďme to potom rozebereme víc v tom manažeru a teďka jenom prostě také 2-3 minuty na začátku. Tak já jsem se tě pýtal, nie, že či jdeme hrát za slabší kluby alebo za silné, ty si povedal, že za silné, ne? Tak no jasné, no. Ostali tam vlastně iba tak velká šestka, no a chcel som, aby jeden z nás dvoch, keďže fandíme United, hral aj za ten United. No. Aha. Ty si povedal, že berieš City, lebo chceš silné mužstvo, neustal United. No hej, ja třeba upřímne, ja třeba som nechtiel vôbec hrať za United, protože im proste fandím a nechci, aby to bolo moc osobní. Aha. Takže ja som přemýšlel buď City nebo Liverpool. Tak ja som za United už hral manažera a proste je to úplne easy to bolo. No, no jasný. Tak snad nám to natriem aj teraz. Jako mají mega silný tým, prostě já jsem na to fakt zvědavej, protože, no těším se na to, tak ty už si manažera hrál, ne? Ty si to drtil nějak za ACčko? No já jsem drtil najprv za United, tam jsem prostě to prestal hrát, lebo keď vyhrál za 3 roky 18 trofejí, alebo koliko jsem vyhrál, každý rok jsem vyhrál okrem ligového poháru všetko, čo se dalo. Je Ligu mistrů 3x v řadě, jo? Áno. Tak to som fakt zvedavý, jak to budeš hrát teda, jestli vyhral 3x. A ligu v prvej, druhej, no ale lenže by to nebolo tak, že teraz sa mi dariť nebude, vieš, že doteraz som to duchcil. Aha. Ale akoby ligu chápu, ale Liga mistrů, kámo, je úlet 3x v řadě a na manažeru, to je skoro unreal, že jo, pretože Liga mistrů je totálne o štěstí. A potom som išiel hrať za ACčko, som si povedal, a tam som v prvej sezóne do posledného zápasu bojoval o sériu A, nakoniec som skončil druhý alebo tretí. Bol som vo finále Európskej ligy, kde som prehral s Chelsea, ale úplne až na konci mi dali gól a prehral som na penalty, ale tak bola to dobrá sezóna. No a druhá sezóna, to už bol masaker, to už som vyhral série A, vyhral som taliansky pohár, vyhral som taliansky superpohár a aj Ligu majstrov. Ligu mistrů si vyhral v druhej sezóne s ACčkem. No, v druhej s ACčkom. Se až prdel, ale to ACčko bolo, to bol také nabombené ACčko, že proste Kessi, najlepší strelec, 25 gólov za sezónu. A co měl za pozici? Měl dynamickýho? No, dynamický založník pravý. Pravé CM-ko. Aha. 20, ty hej, kámo, jsem jako mega zvědavý, protože jestli to drtíš takhle, tak to bude jakoby nesmyslné úplně. Hele, potom jsem začal třetí sezónu a to jsem si tam koupil. Koho jsem tam koupil? Asi
Viem, že ako úplne to som nechápal, lebo na manažerovi sú, je ťažké zrobiť také prestupy, vieš, niektoré. No jasný, no. Ale proste Manchester dával na hosťovanie Rashforda. Tak ja som si zobral Rashforda tú leku na hosťovanie. Čiže ja mám Rashforda na hosťovanie v tretej sezóne. Aha. A potom tam už si je úplne nabombený ve tretí sezóne, už ne? No, v útoku mám Joviča, ten tam duchci neskutočne. Aha. A kupoval som nejaké práve krídlo, ale už si nepamätám koho, lebo som to nehral posledný mesiac alebo dva, lebo proste bolo toho na nás veľa. Mm-hmm. Ale ten tým je úplne akože masaker, proste Paketa, to je neskutočné. A Kessie, to je, nechápem toho Kessieho, proste on už dve sezóny po sebe mi dal cez 20 gólov. Kessie. Proste v prdeli to je. Tak to je úlet, no. Škoda, že ho nejde koupit teďka na manažeru, no, že on je tam na hostování. Takže nikto z nás ho nebude moct koupit. No. Hmm. Takže som vedavý, jak to bude z United, akože už som za nich raz hral, viem, koho mi treba kúpiť a tak, čiže uvidíme, koho predať, to je najhoršie, je predať, lebo niekedy máš tým dosť problém tých hráčov predať. No hlavne v první sezóne je to nejhorší, tam sa nejde skoro predať. No, je to najhoršie ich predať, to je masaker, proste máš hráčov a nikto ich nechce kúpiť, tak dúfam, že s tým nebude mať problém. No tak môžeme vymieňovať medzi sebou. Že odo mňa kúpiš Sancheza, že odo mňa kúpiš Sancheza. Jasný, no. Tomu ver, a no. Matu. A Fellainiho. Matu klidne od tebe koupím. Hej, dobre. Tak to ale ne. Za 40 ho predám. Ale ne, ať tu nekecáme celou dobu o manažerovi, tak jenom takto jako prostě na začátek jsme to chtěli říct, že budeme hrát toho manažera. Zároveň v popisku bude odkaz na ten náš druhý herní účet, kde to budeme všechno streamovat. A v budoucnu tam přidáme i FIFU a nějaký jakoby videa informační jako o FIFě, který už asi jako nebudeme úplně dělat my, ale to asi víc info o tomhle postupně. Každopádně určitě hoďte odběr na ten... A ještě pozrite si ještě aj na Instagram, lebo tam budeme dávat věci z toho, ne? Yes, ještě jsme udělali vlastně Instagram. Já hodím oboje do popisku, jak Instagram, tak ten YouTube. Je to oboje herní, to znamená, budou tam jenom informace z manažera a případně nějaký novinky z FIFy. A takže tak, takže tam určitě hoďte, tam na Instagramu je zatím jenom nějakých 600 lidí, tuším, že tam to je fakt jako malinko, takže malinko, no. Tam nám určitě hoďte follow a na tom YouTube je taky asi jenom 800, takže takhle v momentě, kdy na tom druhém YouTube bude 10 000 odběratelů, tak tam uděláme nějaký jakoby větší speciál, ještě nemáme vymyšlené jaký, ale vymyslíme jakoby něco, protože tam chceme rychle mít těch 10 000. Takže jakmile tam, tak tam pak vymyslíme třeba i možná něco s fanouškama nebo tak, zatím ještě jako nevím. Ale jenom také na úvaz, že to budeme hrát a všechno info se dozvíte na tom Instagramu Fotbal Gaming, nebo jak to je, Gaming Zone Fotbal netradičně, takhle to je, ten Instagram. Tak. Takže tam se dozvíte všechno info a my to tam budeme nějak dávat postupně. Možná já tam budu i na ten Instagram něco také streamovat, když budeme hrát, to ještě nevím. No a například můžeme tam na začátek aj hodit, když jsme se dohodli, že začneme streamovat vlastně až od prvého zápasu, aha, tak tam můžeme postupně nahadzovat nějaké screenshoty týmů, yes, koho jsme koupili, yes, koho yes, predali yes. A postupně. Aha, jo, to je zajímavý, jo, to určitě. A no. Tak jo, super. Takže to máme manažera za sebou. A jdeme už teďka na to klasický předpokládáno, taky teda rozkecáno. Jo a vlastně, když jsme u toho, tak asi i můžeš říct s tím předpokládánem. Že už... tak vlastně teraz vyšlo posledné a na týždeň už budem robiť stále nějaký rebiček top 9. Teraz mám top 9 prekvapení sezóny. Máš top 9? Předpokládáno nemálo... Ako? Máš top 9 nebo top 10? 9, také číslo som chcel iné, vieš. Aha, ok. Nechcel som dávať 10 ani tak som dal 9, neviem prečo, 9. Okay. A mám tam 9 týchto, lebo predpokladanou bolo s tým strašne veľa roboty a nemalo to také čísla, aké by sme chceli. A tak, čiže sme sa rozhodli to robiť takýmto iným štýlom. Ale budú tam stále tikety. No a stále bude nejaký rebríček. Teraz mám 9 prekvapení, už mám vlastne mena vypísané, už mi stačí iba urobiť... No, napísať ako každému nejakých 5-6 viet. A budem tam dávať také všelijakých top 9 sklamaní, top 9 strelcov a talentov. Aha. A stále proste nejaký rebríček. Yes, stále, yes. Čo bude vlastne mix top 5 lig. Super. To super. Ako ostáva stále. Čiže tak. Určite to bude mať viac pozretí,
väčšie čísla, aj keď to možno nebude až také. No, vieš. No, jasný. Ale jo, tímhle jsme chtěli říct, to nebude mať. Tímhle jsme vlastně chtěli říct, že vy rozhodujete o tom, jaký videa budeme točit a jaký videa točit nebudeme. Přímo, ale nepřímo jo, protože prostě když nějaký videa nemají ty views, tak pro nás nedává smysl je prostě dělat. Jo, to stejný je rozebráno, s tím, že ale rozebráno jako má prostě dobrý čísla, takže to tam jako necháme, ale je to o tom, mě třeba předpokládáno bavilo, ale ty čísla to prostě nemělo a ono dělat něco, co vidí 7-8 tisíc lidí, se mě jako fakt nechce. Jako dělal si to ty, ale prostě já to beru, víš, jako že prostě mě to je jedno, jestli to je tvoje nebo moje video, víš, jako to prostě beru jako jedno. A bylo s tím dost roboty, no. No právě. A já to vím, jak já to mám s rozebránem, že prostě na tom je úplně extrém a to předpokládáno je prostě hodně podobný, akorát, že na to máš víc času. Ale... No, ale a to top 9 vlastně, já jsem si za... 10 minút vymyslel, že urobím prekvapenie, pozal som si 9 hráčov, ktorý som tam dal. Aha. A vravím, už len ku každému mi treba 4 vetičky a ešte možno dneska to teraz za pol hodinu napíšem, vieš, a budem to mať už ready. No jasný, jasný. Čiže tak. Yes. Okay. A inak videl som otázku, kde sa pýtali, že či budeme rozprávať v Rozkecáno, aké videá nás čakajú, tak môžeme aj teraz povedať, keď chceš. Či nebudeme to rozprávať? No, jakoby, já jsem klidně pro, ale jenom jde o to, že často no jako vlastně většinou víme ty videa dopředu. A chceme to říkat? Já například už vím. Já nevím, můžeme. Hej, já bych se musel podívat do toho našeho společného chatu, protože já jsem tam asi psal, jestli nepamatuju, co mám za videa. Nebo jedno vlastně dneska, co je sobota? Neděle. A neděle, tak vyjde jakoby klasicky to rozkecáno, že jo? Tak vlastně já vím, jaký mám videa, protože pondělí mám rozebráno z Premier League, ve čtvrtek mám rozebráno z Ligy mistrů, což musím tyhle stihnout, protože pak jdeme na tu Slavii z Chelsea. A o víkendu mám jedno číslo, jeden hráč, to znamená, jak to vysvětlit, prostě od každého čísla tam mám nejlepšího hráče, to znamená, podíval jsem se, kteří hráči nosí třeba číslo 2 a dal jsem tam vždycky jednoho z každého čísla, takže je tam od jedničky až do 99 a je tam přes 50 hráčů. Jo, nejsou tam úplně všechny čísla, ale je tam přes 50 hráčů. Takže to si myslím, že bude hodně zajímavý, ale zároveň je to taky hodně dlouhý a Ríša mě málem zabil, když jsem mu poslal ty... To máš něco také, jako já jsem mal nejlepší hráč každého klubu. Yes. Ty vole, 100 mien skoro. No. No a já můžem povedať, že mám... Útorok mám Bayern Mníchov, ako by som poskladal tým do novej sezóny. Takže veľko manažer, jo? Áno, v stredu mám ľavých bekov, najlepších histórie a v piatok je vlastne tá deviatka tých prekvapení. Aha, ok. Tak, to mám. Čiže ja mám skoro všetko vlastne hotové, pretože si musím to trošku nadrobiť, keďže ideme vlastne štvrtok ráno idem do Prahy, štvrtok sme na futbale, vrátim sa v piatok po obede, nezrobím zase nič, čiže trochu si to musím nadbehnúť, čiže... Mm-hmm. Čiže tak. A AC Miláno už mám, to môžem prezradiť, mám na ďalší týždeň mám AC Miláno. Už napísané aj šablóny urobené. Taký manažera. Hej. Ok, super. No a v ten čtvrtek vlastně jdeme na tu Chelsea se Slaví tady v Praze, takže tam vlastně i potom se můžete těšit i na vlog, protože já z toho určitě budu točit vlog a Velko bude poprý ve vlogu, i když o tom ještě neví teď už, jo. Co budem robiť? Že budeš ve vlogu, pít nebudeš, ale to ti stačí doma. Jaj. Takže to bude taky taká, jako trošku zas, protože tebe vlastně ještě neviděli, jakoby kromě těhle videí, víš co, a Instagram ještě, no, víš, že na Instagram, no. A kromě videí, ale že nenatáčeš se mnou žádný vlog, ne, či? Ne, aha. Já už začnem natáčet o 4:30 ráno v Levoči, jak se postavím ráno z postele. No, to můžeš. Ty kakso, to je zase cesta. Je 10 hodinová cesta, to ti závidím. No,
A hneď naspäť. No dobre, no poďme na Ligu majstrov. No a ešte jedna vec tady k tomu, počkej. K tý Chelsea, protože pořád běží soutěž o ty lísky, to znamená, že někdo půjde s náma na ten zápas. Furt tam je, nebo ne furt, já ho prostě losuju v úterý, takže je jasný, že tam ještě furt je, když úterý není. Takže já v úterý budu losovat vítěze soutěže, kdo půjde se mnou a s Velkem společně na ten zápas Chelsea proti Slávy. Na Borovičku. Ještě jednou? Na Borovičku, kdo půjde s námi. No, jasný, no. Takže někoho vylosujem a uvidíme, kdo vyhraje. Určitě zase se to dozvíte na Instagramu. Budu to dávat jak na osobní, tak na fotbal netradičně, takže se dozvíte, kdo vyhraje. A pořád, pokud jste ještě náhodou nesoutěžili, protože já myslím, že tam soutěžilo asi jenom nějakých 3,5 tisíce lidí jako hodně, ale prostě videa koukám mnohem víc, že jo. Takže vy, co jste ještě nesoutěžili, tak určitě doporučuji zkusit štěstí a třeba pak s náma půjdete na Slavii Chelsea. A jsou to lístky i s VIPčkem, jo. Takže není to opak zahození. Takže tak, a my už můžeme... A můžem vyhrať aj já? No, můžeš, no. A můžeš si sednout na dvě sedačky potom. Já se takoho vezmu za sebou. No, to nevím, ale stejně nevyhraješ. Zkusím šťastie. Zkusím šťastie, si magor, ty vole. Jdem na tu předpověď Ligy mistrů. Pojď ty první zápasy. No, pojďme. Prvý zápas Liverpool-Porto. Tak za mňa ako jednoznačne Liverpool. Sice včera hrali vlastne so Southamptonom. Ja som ten zápas nesledoval, ale vyhrali 3-1, nie? Yes. Tam na 2-1 dával Salah a na konci dával Anderson, myslím, gól, alebo nejak tak. Mm-hmm. Chce mi sa myslieť teďka. Ja som nekúkal taký, ja som pracoval včera. Že ani ja som nepozeral, ja som mal dosť roboty. A tak, ale každopádne Liverpool síce možno nie je úplne v dokonalej forme, alebo tak, ale ako jednoznačne Liverpool. Není o čom. Také, ja som... Neverím tomu, že Porto má kvalitu na to, že už s AS Rím sa trápili a to AS Rím je úplne, povedzme si, v hroznom stave. No jasný, se nedá srovnávať s Liverpoolom. A nemyslím si, že Liverpool, ktorý proste hraje tak, jak hraje, proste má toľko bodov a dokáže konkurovať City, pretože za mňa je City úplný strop momentálne a oni vlastne konkurujú a naťahujú sa s nimi, mm-hmm, ako Porto. Keby len pre mňa bude prekvapenie, keď možno o gol prehrajú a možno aj o dva. Aha. Hele, pre mňa osobne. Čiže ja čakám dominanciu Liverpoolu. Mm-hmm. Ja neviem, jestli úplne dominanci, protože Liverpool nemá úplne tak osilnivou formu, co se týče ofenzívy, ale vyhrávají a to je to podstatný. Prostě získávají body tak. A pravidelně vyhrávají. Já si nemyslím, že to bude nějaký debakl, to ne, ale určitě jsem přesvědčený o tom, 2-0, že Liverpool půjde 2-0, dál. 2-0, 3, podle mě. Mm-hmm. Je to jako možný, no. Já spíš typu o jeden, o dva góly, ale půjdou, určitě vyhrajou a půjdou za mě, nebo minimálně v tom prvním zápase, jakože vyhrajou. A to prostě neočekávám, že půjdou dál. Takže tady je to asi jasný. Tottenham City, to už bude určitě o něco zajímavější. Tak tady z mýho pohledu, jakože City jednoznačně favorizu, tam asi jako není... Zvlášť v momentální formě o čem, když Tottenham má teďka prostě formu, která spíš odpovídá týmu, který by měl hrát o sestup. Když oni z posledních, jako úplně vážně, posledních 6 zápasů vyhrál, snad získal jenom jeden bod, nebo z posledních 5 získal jeden bod. Víš, a to že? Ještě před měsícem jsme rozprávali, že teoreticky, jakože ztrácají dost bodů na titul, ale že teoreticky ještě stále mají šancu. Mm-hmm. A víš, co jsem ti na to řekl? 8 alebo koľko bodů. No, že nemajú, ale ja som stále veril, že Sony to tam dá. No, ten jo. No, každopádne. Aj vlajky som mal vyvešané doma a nič proste. Jaký vlajky zase, ty vole? Proste ja som fandil Tottenhamu, ne? Tak ja nechcem, aby Liverpool asi... A tak jasne, ja som taký, ako, kdyby tam bola nejaká šance, tak bych im taký ako fandil, ale... Proste... No, ja som fandil, ale nevyšlo to. Aha. Škoda. Škoda, no. No, takže za mě dlouhodobě, nebo takhle, já si myslím, že City půjde dál, ale já osobně si myslím, že tohle bude hodně vyrovnaný, ten dvoj zápas. Za mě první zápas klidně X-ka může být, úplně v pohodě. Aha, taky bych se tomu vůbec nedělal. A klidně, může vyhrát. Akože, určitě. Uvidíme, jsem na to jako hodně zvědavej. A pokud mám říct postupujícího, tak City
ale myslím si, že to bude asi nejtěsnější souboj ze všech těch, ze všech čtvrtfinále. Určitě. Takže tak, další? Určitě, lebo prostě... No. No, jedno. No, a klidně povídej, Juventus... povídej klidně. Co si chtěl? Tak som chcel, že bude to najtesnejšie, lebo proste United rozbije Barsu. No to jo, ty vole. Takže tak, no. Ale každopádne máme tu Ajax Juventus, jednoznačne Juventus. Taky, tam asi není moc o čem. Ajax porazil Real Madrid, proste všetci im budú fandiť, budú proste nahajpovaní aj všetko, ale proste Juventus v tejto sezóne nie je Real Madrid, čiže... Jednoznačný Juventus. Určitě. Juventus bude hrát mnohem pragmatičtější fotbal a oni je prostě... Víš co, i kdyby ten první zápas... Já třeba neříkám, že první zápas musí vyhrát Juventus, ale jsem naprosto 100% přesvědčený, že postoupí Juventus. Tak. Určitě. Takže tady asi není moc o čem. A i když Ajaxu dávám jako obrovský respekt za to, jakým stylem hráli proti Ajaxu, teda proti Realu, protože nejenom, že porazili, ale oni hráli fakt skvěle. Ale Ajax má hrozně nevyrovnaný výkony. Je to vidět i v lize, že... Ajax ani... No, presně. Víš, že... Kdy oni za dva zápasy minule dostali, myslím, 12 gólů, alebo koľko. Mm-hmm. Mali takú bilanci, že prehrali 5, úplně velkým výsledok prehrali, mm-hmm. a potom nějaký taká prestrelka bola, čiže mm-hmm. oni vlastně určitě nemali na to, aby porazili Juventus. Možno v prvom zápase uhrajú pekný výsledok, ale vážně neverím tomu, aby to dokázali prehrať aj Juventus. A keď samozrejme stále nejaká červená karta môže byť penálta, hocičo. Yes. Futbal je nepredvídateľný, ale vlastne favorit je jednoznačný. No, a ako za mňa asi ešte jednoznačnejší zápas je Liverpool-Porto. Čo sa týka postupujúcich. To jo, to neviem, no. To za mňa je teda jednoznačnejší výhra Liverpoolu nad aj? Portem. Určite. Ja si myslím, že Juventus doma proste Ronaldo 3 a je to vybavené. Jako já si myslím, že postoupí, ale Ajax řadí mnohem výš než Porto, jakože několikanásobně výš. Mm. A stejně tak jako Juventus zase řadím nad Liverpool, ale prostě ten rozdíl je pro mě větší Liverpool. Liverpool-Porto. Tak no, asi jo. Ale není to asi nějak extrémní, no. Poslední zápas, tam máme teda United s Barsou. Jako stát se může všechno, co jsme viděli už v zápase s Paříží, ale já třeba nevidím, pokud by nehrál Messi, tak se můžeme bavit o něčem takovým, že teoreticky by tam byla jakože třeba trošku i vyrovnaný, ale v momentě, kdy prostě bude hrát Barca ve full sestavě s Messi, tak já nevidím moc šancí pro United. Ono, co si budeme jako nalhávat, tak už zápas proti Paříži byl ze strany United úplně hroznej. Chápu, spoustu hráčů tam chybělo, ale postoupili jenom díky obrovskému štěstí. A ty penalty v závěru, už ty dva góly prostě padly úplně z ničeho. Takže já a plus vlastně by proti Barse neměl hrát první zápas ani Rashford, co jsem četl, že je zraněný. Hele, já třeba... Tady jsem jednoznačně za to, že Barca půjde dál, ale samozřejmě se nechám velice rád překvapit, jo, ale osobně tomu asi nevěřím. Tak. Co ty? Každopádně United to bude prostě prešovský beton a budeme to kopat dopredu na protiútok. Nič jiné prostě to. Ale na druhou stranu, já si myslím, že tohle sedí United mnohem víc než cokoliv jiného. Hrát na protiútoky. No, zvlášť proti Barceloně. Já vím, ale když to takhle budeme brát, tak pro mě osobně, pokud nebude v obraně Jones a s tím, že Young jako poslední dobu má formu úplně jako šílenou, což bude jako obrovský problém, když se na ní nastoupí Dembele, tak to bude neskutečný kolotoč jako. A teďka nevím, jestli Dembele náhodou není zraněný, ale. A United nastoupí v troch stoperoch, to se stavím. Myslíš, že tam dá Jonesa, právě jo? Právě kvůli tomu. Nevím, či dá Jonesa, alebo dá Younga jako kvázi toho stopéra a tam ještě Dalota jak wingbacka. To je třeba varianta, s kterou bych šel já. Prostě on to bude muset zdvojit, lebo Dalot je dozadu horší jako Young, no možná ani už ani ne tak horší, protože Young je katastrofální, já to stále tvrdím. No, ale tak, prostě no. Tím, že to tak... Povídej. Tím, že to zdvojí, tak to bude trochu jistější tam. Jako je to možný, no, jenom že otázka, jako jakým stylem, no, prostě hodně záleží, jestli bude ready Rashford. Lebo si vezmi, že tam na ľavo prostě nebude iba Dembele, ale tam bude aj Alba. Prostě to
Hezký, no. Ty vole. No. A správa Messi, vieš, proti Šobovi a jo. A takomu ještě, no. No a tak Messi se stejně stahuje hodně do středu. Tam vpravo bude spíš Dembele, teda Dembele, ten Semedo. Nebo Roberto, Semedo. Podle toho, kdo bude hrát beka. Tak bude prostě Messi na Matiča, který má 1,90 m a jeho obratnost je nulová. No ty vole, to bude. A otázka je, jestli Matič náhodou jaký nebude zraněný, no. Ale to je úplně jedno, vidíš, jako, no. To je jedno prostě. Tak tam bude McTominay, no. Ty vole. Víš, prostě. Nebo Fred. Alebo Fred. Technik. No, to by bylo ještě horší. Ty vole, Fred, no. To když jsem viděl teďka zase v lize, tak to bylo. No to je jedno, ať jsme se nezasekneme u tohohle. Každopádně tady za mě Barca půjde dál, ale rád se nechám překvapit. Danny Rose se kvůli rasismu těší na konec kariéry a bude chtít hrát ještě tak 5 až 6 let. Tak to má ještě daleko do konce kariéry. Četl jsi tu zprávu? Já nečítal jsem to. Hele, ve zkratce jenom řekl, že ho prostě unavuje rasismus a že na ní prostě furt někdo nadává a že se těší, až konečně bude moct skončit s fotbalem. To řekl doslova. Hmm. A potom dodal, že mu zůstává ještě 5 až 6 let, kdy to jakože musí vydržet. Ty vole. No, však jako to. Takhle, kdyby mu to tak moc vadilo, tak skončí hned. No, právě. Jo, asi tak. On sám si vybral, že chce být mediálně známý, že chce hrát fotbal a tohle jsou jako následky. Na druhou stranu rasismus je prostě bullshit, nikdy nebudu souhlasit s rasismem, vždycky budu proti rasismu a je to prostě něco, s čím nikdy nebudu rezonovat. Ale na druhou stranu tohle vyjádření jako Dannyho Rose bych řadil jako by styl Yaya Touré. No, asi tak. Víš, jako takové to nedostal jsem dort, tak je to proto, že jsem černý. Hmm. Víš, jakože a tohle, on kde by chtěl, on může teď skončit. Nemá jako žádný, nikdo ho nenutí, že musí dodržet prostě tu smlouvu a hrát ještě dalších 5 až 6 let. On úplně v pohodě by mohl teďka skončit s fotbalem. Ale je to jeho rozhodnutí, že chce dál pokračovat, že chce hrát ještě 5-6 let. Samozřejmě jsou v tom peníze, protože potřebuje si nějakým způsobem vydělat na ten život, že jo? Protože pak už pravděpodobně nebude pracovat, až skončí s kariérou. Každopádně, nevím, nemám rád takhle alibistický vždycky vyhlášení. I když ten point, co se týče rasismu, tak s tím nikdy jako souhlasit nebudu, ale vadí mi, když se to využívá jako záminka k něčemu. Víš, když se to říká, no, tak to je jakoby prostě kvůli rasismu, víš jak. Hej, chápem tě. Takže, to, co si o to myslíš ty? Jako úplně souhlasím s tímto, no to je také, musím vydržet, no nemusíš vydržet. Potom s rasismem tady máme ještě jednu věc. Keane z Juventusu, tak na ní tam pokřikovali fanoušci, tuším, že to bylo Cagliari, teďka si nejsem jistý, ale myslím, že to byli oni. Bylo to v sérii A, teďka poslední kolo. A fanoušci na ní pokřikovali jo, nějaký opičí zvuky nebo něco takového. A Keane na to zareagoval po svým, dal druhý gol Juventusu a šel slavit před fanoušky právě Cagliari. No to je nejlepší, takže může. No, takhle. Jakoby za mě jo, ale třeba Bonucci a Allegri s tím nesouhlasili. Oba dva ho za to skritizovali. No, jako aj to dává point, že mal se na ní vysrať a akože kvázi se robiť, že ich nepočuje a ako aj to dává point, ale nečudujem sa, môže niečo také urobil, lebo proste. Souhlas. A ja osobne, mi sa to líbí, tá reakcia. Ako keď Di Maria proste potom kvázi sa vysmieval fanúšikom United, hej. Lebo proste celý čas na neho bučali, všetko, Young ho tam vykotil do bariéry, všetci oslavovali a tak a potom proste im to dal vyžrať. Čiže mi sa to také odplata proste. Aha. A mně se to třeba líbí. Mně se, prostě to, víš, zase jsou to nějaké emoce a ty emoce k fotbalu patří. No, určitě. Takže jasný, kdyby to byly stroje, tak jenom běhá tam a zpátky a nereaguje na to, je mu to jedno, ale reálně to ty lidi prostě slyší, takže za mě
určitě správná reakce, ale zároveň ještě bych se jenom na chvilku vrátil k tomu Rousovi, protože on tam vlastně říkal, nebo ne, to nebyl ten, to byl Allegri, to vlastně říkal. Tak Allegri říkal, že jako jsou kamery dneska na stadionech, jich tam spoustu, celý stadion je totálně monitorovaný, takže by se to mělo udělat tím stylem, ne, že někdo dostane pokutu, to nikoho nezajímá, ale že normálně dostanou doživotní zákaz na fotbal. Víš, že podle těch kamer můžeš identifikovat, kdo to je. Jak ho potom zabrání, že by tam dostal na štadion. Kúpi si lístok, hoci kde proste, a ktorý z tých kontrolov ťa bude mať, každý bude mať fotku tvoju, vieš, to je nemožné. Možno ty si na seba lístok nekúpiš, ale proste, ako náhle si zohnáš lístok od niekoho, alebo tak, ak to chodí bežne vo futbale, tak čo, budú mať tí usporiadatelia, budú mať tvoju fotku, vieš, aj tak sa prepašuješ tam. Čiže taky systém žilky. Ano, takhle, jakoby máš pravdu, určitě to jde, ale na druhou stranu všechno se dá ošetřit právně. To znamená, dostane do život, například, moje varianta, která mě teďka napadla, protože to je jako hodně dobrý point, co jsi říkal, ale mě teďka jako napadla varianta k tomu, že abych tady viděl, jak se nahrává ten zvuk. Dostaneš doživotní zákaz na fotbal, jo. To znamená, že na svoje jméno si to prostě nekoupíš. Ale zároveň můžeš pojistit, aby se ten člověk nedostal na fotbal tím, že v momentě, kdy ho někdo uvidí na jakýmkoliv stadioně, dejme tomu série A, tak dostane pokutu, nevím, 100 000 euro třeba. Ten člověk. To je také nereálné. A proč si myslíš, že to nereálný? Lebo nemôže dať pokutu 100 000. Nie, to nebude. A proč ne? To nebude fungovať. Ale ne, akoby ten point, co tím chci říct, že on, ten člověk, pokud se dostane na stadion znovu a nebude dělat žádný problémy, tak ho nikdo řešit nebude. Ale v momentě, kdyby to dělal znova, tak ho zaberou kamery a v tom momentu by dostal tu pokutu, protože ve finále těm lidem je úplně jedno, jestli bude nebo nebude na tom stadionu. To znamená, v momentě, kdyby se dostal na ten stadion, koupil si to od nějakého překupníka nebo někde před stadionem, není to žádný problém to sehnat, a byl by na tom stadionu v klidu, tak ta kamera ho nebude hledat. Nikdo to řešit nebude. Ale v momentě, kdyby tam zase dělal nějaký problémy, tak si ho kamera najde a v tom momentu už by mohl dostat tu pokutu, prostě protože by to měl předtím v tom rozsudku. Samozřejmě právně je to jakoby složitý, ale logicky. Nějakou podmínku prostě, hej, dejme tomu. No, jasný. V momentě, kdy prostě zase bude dělat něco na fotbale, takže si ho prostě najde kamera a dostane prostě takovýhle flaster. Dává smysl. Co si myslíš o týhle variantě? Dává smysl, taká podmínka určitě, hej. Prostě raz robíš bordel, druhýkrát také načapají a prostě můžeš rok do basy ísť, alebo na hociče prostě, vieš. Aha, tyva, kamo, rok do basy tě asi jako nepošlou, ale... Já to je jedno, vieš, prostě. Ty vole, jako zatím nikoho nezabil ten týpek, ale ne, jako... Já by som jich dal rok prostě práce robí nějaké, prostě, výkopové. Já jako ideálně ten doživotní zákaz na fotbal, protože to je pro ty... Ale zase mu dáš zákaz, ale se to tam dostane tak či tak, vieš. Ty prostě nikdy člověku nezakážeš na ten fotbal sa dostať. Nikdy. To prostě nejde. Rok kopá prostě. Ale... Do uranových bání. Tak jo. Dodolu s nima. No, dodolu s nima. Všichni rasisti půjdou dodolu. Budou těžit to... Černé uhlí třeba, no. Na schvál. Chtěl jsem říct zlato, ale to ne. Černé uhlí, tak, prostě. No hej, ale jo, kámo, černé uhlí, to by bylo topka. No. Rasisti, každý, kde je rasista, tak půjde černý uhlí těžit do dolu. To by čuměli a všichni by už konečně... Byli černý prostě aj tak. No a byli by oni, ty vole. Ty vole. No, ale ne, jakoby rasismus je fakt jako humus, já to úplně nesnáším, já třeba nechápu, jak někdo může být rasista. A víš, že mně přijde, že spousta lidí, kteří chodí na fotbal, jsou úplně vygumovaný, jakože úplně retardí. Protože, vem si, jak někdo může být úplně takovej... Víš, ale vem si, dejme tomu fanoušek, já nevím, třeba Chelsea. A každý tým má fanouška, jako, že v každém týmu je nějaký černoch. Takže vem si, že ty jsi třeba fanoušek tý Chelsea a nadáváš, já nevím, tyjo, na Balotelliho třeba, že je jako černý, nebo na Sterlinga. A
Ale ty vole, když už máš v týmu Rudigera, Kanteho, a to je všude, v United jsou prostě všude, je úplně minimum týmu, který jako nemá žádný černochy. Snad Real nemá nikoho. Ale to je jako jedno prostě. Každopádně... No, vlastně jo. Takže jenom tímhle jako chci říct, že ty lidi, kteří jako nadávají, že jako no, rasisti, tak podle mě jsou jako úplně vymletý. Jakože ale úplně, to vůbec nedává smysl, pokud aspoň trošku logicky umíš uvažovat, tak něco takového nemůžeš říct v momentě, kdy máš ve svém týmu nějakýho černocha, anebo je dost velká pravděpodobnost, no, že někdy ho jako koupí. A hlavně to, jakože víš, že to, že je někdo černej, nebo žlutej, nebo bílej, nebo mě to úplně jedno, tak víš, že je, kdyby to o něčem vypovídalo. Víš, jakože, kde je ten point toho, že je to problém? Víš, neřeknu dřív, ty vole, ty bys věděl před kolika lety, že jsi historik, ale... Ale souhlasím s tebou. Tak to je dobře. Ne, ale nepočul, mali jsme výpadok, víš, tak... Aha, no tak každopádně, jak ten zvuk nahráváme, tak lidi to nomé uslyší. No, takže souhlasím, co jsi povedal. Ale, okej, jsem rád. Ale... Můžeš další. Mandžukić predĺžil zmluvu s Juventusom do roku 2021, za chvíli mu bude 33 let. Na 2 roky, do 35-ky, zavesí kopačky na klinec, koniec. Plne v pohodičke. Mm-hmm. A stále je platný pre nich. A v talianskej lige sa stačí pozrieť na Quagliarellu, čo vystrája proste v 38 rokoch. Čiže ako úplne v pohode. Mandžukić je parádny hráč za mňa. Jo, ešte bych pripomnel, nebo dodal, že mu šel nahoru i plat. No, vidíš to. Oproti současnému. A za mě asi taky správný krok. Je mu 33, což už je dost, ale podstatný je, že ty výkony pořád má a je platný. Takže o 2 roky nemyslím si, že by to mělo být nějaký problém. Já jsem teda spíš za prodlužování o rok. Je to něco, co je pro mě takový, že to dává větší smysl. Co se týče prodlužování, takhle abych byl přesnější. Pokud má hráč nad 30, tak prodlužování o rok, takhle abych to upřesnil. Mhm. Protože tam už může přijít rychleji pokles výkonnosti. Ale nevidím v tom jako žádný problém. Myslím si, že Mandžukić na 2 roky. Proč ne? A je to o politice toho klubu. Jestli mu dají smlouvu na více krok, i když je starší než 30 let. A tak proč ne? Tak. U Juventusu ještě chvilku zůstaneme, ale kdybych chtěl napodobit Fergusona a zůstat v Juve hodně dlouho. Dobře se ale uvědomuje, že je to o výsledcích, který jako přirozeně musí mít, takže co ty na to třeba říkáš, protože ono se už mluvilo o Allegriho odvolání po prohře s Atletikem a pokud by se vypadlo s Atletikem, tak já si myslím, že na 80% by po sezóně skončil. No je to možno, lebo prostě pre Juventus už je málo len vyhrávať v sérii a vieš, to je jak pre PSG vyhrávať vo francúzskej lige. Mm-hmm. Vieš ako? I když jako pořád, no to asi ne, protože italská liga je furt mnohem konkurenceschopnější. Ale prostě musí mať úspech aj v Lige majstrov Allegri, konečne nejaký, lebo... Určite. Musí ho mať, lebo prostě ako dobre vyhrá 6-krát ligu po sebe, ale prostě budú chcieť tú Ligu majstrov vyhrať, keď tak dominujú v tej talianskej lige, čiže jemu kľúke nemusí stačiť to, že bude vyhrávať pravidelne taliansku ligu, taliansky pohár, lebo proste nebude mať výsledky v Lige majstrov. Čiže... Tak to je, no proste. Keby bol možno v nejakej inej lige, v anglické, alebo takej, tak možno by sa to dalo, ale... Tak kámo, kdyby si v 6-krát v řade vyhral anglickou ligu, tak si nejväčší búch, ty vole. To si doslova bůh, jako no, prostě. Ale tak by tě dokázali po roku vyhodit. No, Abramovič, jo. No, jasné. Jaký problém. Čiže ako... Když si skončil druhé, že letěl bys. Ak bude mať úspech v Lige majstrov, na ktorý Juventus čaká už hodně dlouho, tak prečo by to nemohol dokázať? Ale musí, určitě tam bude musieť mať úspech v Lige majstrov, lebo ak by ešte aj ďalších 5 rokov vyhrával tú sérii a prostě verím tomu, že už by ho aj tak vymenili. Aha, aha.
asi souhlasím, no. S tím, že... Nehovorím, že by ho vyhodili v polke sezóny, ale proste došla by mu zmluva, alebo na konci by sa dohodli, že je koniec, že nebolo by to vyhodenie, hej, do slova, ale dohodli by sa na tom, že je koniec, lebo chceli by sa posunúť ďalej, mm-hmm. pretože Juventus tú Ligu majstrov potrebuje proste strašne. Mm-hmm, čiže... Souhlas. Tak. Hmm. Ale ne, stejně si nemyslím, že do prostě na podobí Fergusona. To je podle mě unreal v dnešním fotbale. Ať se stane cokoliv. Určitě. Víš, že i kdyby tam byl 10 let ještě Allegri, tak OK, ale určitě tam nebude dalších 20. Asi tak. Na to povím jen toliko, že o 4 měsíce končí Moisovi zmluva v Manchester United. Jo, to je, no, asi tak. Ty vole. To je úlet, no to je jedno, jdem rád radši. Neymar doléčil zranění a pomalu začal trénovat. Tohle je spíš takový info, jenomže Neymar je zpátky, ještě teda není... Už se vrátil z toho karnevalu. V zápasovém tempu. Už se vrátil z karnevalu, tak. Aha, řekl si, že ještě si letos kopne do míče, takže se zahraje i fotbal letos ještě. No, vidíš. No, to je jenom spíš takový info, že Neymar bude zpátky ready, každopádně asi moc z vás nesleduje, si myslím, francouzskou ligu, takže asi až příští rok v Lize mistrů se na ní můžeme dát těšit, takže klidně mohl zůstat pořád ještě na karnevalu, nemusel spěchat. A prostě pici, nějaké tyto mochitka, tak... Tak, a můžeš další ty mochito. Tottenham prešiel na nový štadión a hrozí jim, že nebudú môcť hrať Ligu mistru. Pochettino je ale presvedčený, že se v první štyšce udrží a budú hrať Ligu mistru i příští rok. Výborný, no. Krása. Štadión je nadherný. Takhle. Čo si budeme hovoriť? Mm-hmm. A Ligu majstrov nebudú môcť hrať, ako z toho, že nebudú v prvej štvorke? Tak je to myslené? Alebo teraz zápas o City tam nemôžu hrať ešte. Ne, že musí skončiť v první štyřce. No, tak to je logické, no a s takými výsledkami tam nebudú. Souhlas, no. Každopádne jenom ten stadion, tak jenom taková, je to možná trošku v teoretické rovině, ale když se podíváme na obchodování City v poslední, teda City, Tottenhamu v posledních letech, tak skoro nikoho nekupovali. Ale já si říkám, jestli to nebylo kvůli tomu, že právě se, no samozřejmě bylo to částečně ovlivněné tím, jasně že jo, bylo to ovlivněné tím stadionem, ale zároveň, jestli to nebylo jako hodně ovlivněné tím stadionem a teďka třeba, když už je postavený ten stadion, tak od léta už se bude moc nakupovat. Je to možné. Víš, že reálně budou moc přivádět kvalitní hráče, protože peněz jako mají dost, že jo? Určitě. Takže... A možná i to je důvod, proč Pochettino pořád neodešel z toho Tottenhamu. Víš, že má slíbeno, že třeba možná ještě ne tohle léto, že tohle léto dostane něco, ale že od těch dalších, pokud bude v první čtyřce, tak bude dostávat nový posily, aby mohl konkurovat třeba i, dejme tomu, v následujících 3 až 5 letech i ten v tom boji o titul. A možná budu stadion splácet a nebudu kupovat dalších 5 rokov. Víš jak, abo 10. No, a tak to je Andrej, to už by potom spadli do... Tenhle koncept, který momentálně drží Pochettino, je neudržitelný dlouhodobě. Tak. To nejde prostě. Tam v momentě, víš, on si teďka vybudoval toho Kejna, Aliho, Eriksena. To jsou taká ta top trojka, ještě Sony. Ale vem si, že tyhle hráči, pokud prodáš, tak je budeš muset vybudovat nějaký znova. A to už je ťažké prostě. To netrvá rok. Já si myslím, že to by neustál jednak Pochettino a jednak ani celý Tottenham, že by... Len si vezmi, že prostě United dokázali vychovat jednu generáciu futbalistov a na druhou generáciu takú sa čaká. Myslím Beckhama, Neville, druhého Neville a tak Scholesa, Giggsa a prostě druhá generácia nikdy neprišla. A vychovať si prostě druhého Kanea, nájsť nového Eriksena, nájsť nového Sona, nájsť nového Aliho, to nie je len tak, že stačí sa pozrieť na Dortmund. Tí mali Reusa, Götzeho, neviem aký generáciu a potom mali 5 rokov alebo 4 roky útelm. Teraz trochu vystrelili, ale proste to nenájdeš stále. Práve, ja si myslím, že klidne môžu spadnúť do takového toho cyklu Dortmundu. Tottenham. No, určite áno, to je na to úplný adept.
z dlouhodobého hlediska. Tak, tak. A teraz ťa poprosím jednu vec, takú nečakanú. Aha. Môžeš prejsť na ďalšiu tému a začni rozprávať, dobre? Pretože ja mám 11% okay, baterky. Okay. Takže si ideš pro nabíječku, jo? Tak, tak. Skvělý. Takže tady mám teďka monolog, mluvit o stadionu Realu. Výborný. No, ale... Jak dlouho? Minutu snad. Ty for. Okay. Stopujte mu to. No, hele, takže Real, já přijdu možná i na další tématy, nebudu mluvit o stadionu Realu minutu, ale Real bude renovovat stadion a zůstanu sice pořád na Bernabeu, i ta kapacita zůstane stejná, nebude se vůbec navyšovat, ale dojde k celkový renovaci jednak vnějšku, ale i vnitřku stadionu. Takže mělo bys to celý zrenovovat a přibližně, co se počítá, tak by to mělo být až na 500 milionů euro, což je jenom nějaký hrubý odhad, ale nějakým způsobem takhle by to mělo být. A co říkal Perez, tak by to mělo být nejlepší stadion na světě, nebo nejhezčí stadion na světě. Tak já jsem sám zvědavý, jak to bude vypadat i třeba s ohledem na to, jak teďka vypadá stadion Tottenhamu, který se mi hodně líbí. A uvidíme, jak to tam dokáže, nebo jak s tím dokáže Real naložit, protože zároveň to bude znamenat, že to je dost velký zásah do rozpočtu a může to ovlivnit i přestupy. Pokud, nebo druhá varianta, už ty přestupy byly ovlivněny teďka, protože v posledních letech, co jsme si ukazovali, tak Real moc neprodával. A to, jestli jste neviděli video o kdo nejhůř nakupuje, nebo kdo nejhůř prodává. Nějaký takovýhle video, je to o Atletiku Madrid, ale zmiňuji tam i Real, který tam hodně chválím. Už jsi zpátky? Surprise, surprise. Surprise, surprise, motherfucker. King is back. No. Porozprával jsi si? Takže, no já jsem si pokecal krásně úplně, ještě jsem mohl kecat dalších 10 minut. Klidně. Dobre, tak choď, idem si urobiť jedlo. No tak pojď, Jiménez přestoupil do Wolves. Tak to, o tom jsme kecali minule, že vlastně sa to už blíži, ten prestup, nie? Alebo niečo také s tým Jiménezom by už mali. Je to možné, no. Čiže, ale za mňa úplne top prestup, ten Jiménez hral celkom fajne proti United, nebezpečný útočník, a hlavne má formu, vieš. A ako sme hovorili, radšej hrať vo Wolverhamptone o 7. miesto, ako v Benfike o prvé, druhé. No a point je ten, že on v Benfice aj nehral. Ani nehral vlastne, on tam aj odišiel ako hráč, ktorý nehrá, čiže úplne, úplne paráda a ja som strašne fajný tomu Wolverhamptonu, pretože zatiaľ idú úplne parádnym smerom, no ale snad sa im to nerozsype úplne. No jasný, no ale oni, víš, mne nepřijde, že by měli nejakého hráče, na ktorým to úplne totálne stojí. No, tým proste. A to je možno, tá, ja si, víš, a to si je myslím, možno ten aj dobre, lebo tým je takový. Ako dobre, sú tam hráči ako Neves, ale tak, ktorí proste sú mladí, vynimoční niečím, ale keď budú držať tak tímovo, tak možno ani taký ten záujem tých klubov by tam nemusel byť až taký, možno. A že mohli by sa aj trochu udržať na tej špici dlhšie. Ja si myslím, že toho Neveše moc dlho neudrží. No ten je asi ten jasný. Je fakt speciální, ale já si nemyslím, že by byl tak extrémní problém ho nahradit, nebo že by to stalo tak moc no, na něm. No, nie, že ale prostě on je hráč, to jim o moc horší. Tak, tak. Jo, to jo, to jo, ale jinak já si nemyslím, že by Wolves měli, víš, nějakýho hráče, že bych si řekl, tenhle půjde do top klubu. Mně tam třeba nikdo jiný, kromě toho Neveše, asi nenapadá, kdo by mohl hrát jakože v top klubu, prostě v top 6, kdo by hrál základ. Asi nikto. Možná ještě do Herty, pravý back. No, ale tak pravých backov je všade málo, hej. Tak v United by hral no, určite. No, teoreticky on. No jasne, v United by bol ako lídr obrany. No. Ale inak víš, že mne tam nenapadá, že vyložne, víš, takí tí hráči ako Tendoker, Moutinho, proste, Boli. Tak. A ne, nebo ten Diego Jota, že jo? Takže Jota. Právě jsem vůbec nevěděl, jak se čte, vůbec. Klouček jeden, no. Takže víš, máš tam pak třeba Adamu Traoreho, který nehraje úplně základ, ale je taky dost šikovnej. Každopádně já si myslím, že on taky jakoby úplně na ten top klub nemá. Takže víš, že tam máš spoustu takovejhle hráčů, který skvěle sedí do toho systému, jsou kvalitní, ale nemyslím si, že je to úplně styl těch nejlepších klubů v Premier League, že
teoreticky ještě možná Tottenham jako náhrada za, víš, za ty, za Eriksena, Aliho a takhle, ale že bychom si řekli, tyjo, nevím, náhrada za Hazarda bude někdo od nich, tak to vůbec. Určitě ne. Oni jsou prostě dobré týmovo zohratí, lebo keď si vlastně vezmeš celý ten tým, aj ten Žota, tak oni prostě hrali spolu už aj minulý rok. Akurát, že oni boli na hosťováčkách a tak a teraz ich vlastne kúpili. Čiže oni ten tým prakticky na Chimeneza hral skoro celý, obrana je úplne celá, akurát tam nahradili toho ľavého beka, lebo ten prestúpil, lebo to bol pravý bek, no proste bek, ktorý hral v Championship, prestúpil do Lícu. Aha. Ale inak boli Bennett, Cody, to je úplne obrana z Championship, Neves je Championship, OK, Moutinho prišiel, ale Jota hral tiež minulého roku, čiže ten tým je akože zohratý, ten 7-8 hráčov tam spolu hralo. A tuším, že Den Donker taky prišiel. No a Den Donker hraje až od decembra, keď tak si to vezmeš. Lebo oni len od decembra prešli vlastne na 3-5-2. Dovtedy hrali 3-4-3. Tak, prišli na ten nový systém, což byl asi klíčový krok pro ně. Dovtedy hrali 3-4-3 stále. Hral Jota a buď hral Cavalero, alebo Traore, alebo Košta. Čiže Košta hlavně hrál. Čiže hlavně oni se tam stále menili ty 4 a teraz to je vlastně tak urobené, že hrají 3-5-2. A díky tomu podle mě šli hrozně moc nahoru, protože jsou lepší defenzivně, jsou silnější v tom prostředku hřiště a teďka je fakt těžký porazit Wolves, jako není to vůbec srandé. No jasné. Že to je jako reálně kvalitní tým, takže za mě i důležitý krok právě, že se dokázali udržet, nebo že dokázali změnit to, co jim třeba nějakým způsobem fungovalo, protože víš, jak oni přišli z druhé ligy a drželi se okolo 10. místa, ale on to i tak změnil, Nuno to i tak změnil a přešel prostě na jiný styl, který byl který je defenzivně stabilnější a díky tomu se jim teďka daří ještě víc. Nebojí se toho. Nebojí se toho a je to šikovný, hrozně mě baví, no. Každopádně jedeme dál, protože už zase jedeme asi hodinu. No, asi hej. A no. Icardi sa takže už téměř 2 měsíce neobjevil v sestave Interu a Spalletti po něm žádá respekt a lepší prístup, pokud se chce vrátit zpět do sestavy. Mhm. Co si o tomhle myslíš? Protože jinak víš, proč to začalo, nebo co byl ten hlavní point? Ježiš, já už jsem až zabudl. Zmluvu nechcel podpísať. No, právě. Ono prakticky, ono se nic velkého nestalo, jenom ta smlouva, že on odmítl teďka podepsat smlouvu novou. Hmm. Takže mu vzali pásku a dokonce ho i vyřadili ze sestavy. No. Takže jaký je třeba tvůj názor na tohle? Akože ho vyradili? Celkově, víš, že prostě ono se tam, já teďka nevím přesně, co se stalo, já myslím, že jemu vzali pásku a on odmítl jet na jeden zápas, na Evropskou ligu, tuším, že to bylo, že odmítl jet na tu Evropskou ligu a kvůli tomuhle to celý začalo. Protože, ale úplně celý ten zárodek byl ten, že on odmítl podepsat novou smlouvu a kvůli tomu mu vzali pásku, kvůli tomu, že neodmítl tu podepsat. A nebylo tam ještě něco s manželkou, alebo s čím? No, manželka je jeho agentka. Ja som niečo také čítal, že aj ona tam niečo montuje sa do toho, či čo. No tak ona je jeho agentka, že jo, takže to je, ako je asi prirodzené, že sa do toho montuje. Tak každopádne ako nevieme presne do toho, že ako sa chová a tak, vieš. Každopádne, ak je úplne sa chová ako dement, vieš, tak Spalletti by bol debil, keby ho zobral do týmu len kvôli tomu, že to je Icardi. Aha. Chápeš, ako no, nevíme presne do toho, že aké to bolo. Dobre, nechcel podpísať zmluvu, ale kto vie, akým štýlom prebiehala tá konverzácia, vieš, možno to bolo také, nechcem podpísať, možno to vieš, že proste nejaké také povýšenecké, a kto vie, aké to bola presne tá komunikácia medzi nimi, čiže ťažko povedať, no, ako to celé prebiehalo, vieš. Lebo keby len nechcel podpísať zmluvu, pravda, že nevidíme proste to úplne do toho hĺbky, možno keby to bolo také, že nechcem podpísať zmluvu, chcem odísť a tak, chcem pustiť ma, vieš, tak možno by hral. Ale možno to bolo nejaké trucovanie, vymýšľanie, obkecávačky a vtedy
za mňa má manažer pravdu, vieš. Souhlasím, ja taky. Mám na to podobný názor v momente, pokud by sa dělo to, co říkáš. Ale my ako nevíme, co sa tam dělo, že? To neví nikto. Nevidíme, nevieme presne, čo sa stalo. Možno Icardi si tam myslel si, že on je tam najväčší šéf, že on má najväčšie slovo, vieš, a v tom prípade podľa mňa zrobil tréner dobre. Pokud to byla tahle situace, tak ano. Pokud to bylo kvůli tomu, že... Tak je to blbosť. Tak je to blbosť, no. A což taky jako může být varianta. Lebo oni ešte vystrelať Ligu majstru, ktorú stále nemajú istú. To ne, ale pravděpodobně se v ní asi už udrží, protože mají to rozjetý jako dobře. Tak teraz trochu ACčko trochu, hej, zaváhalo a tak. Právě, oni tam nemají moc konkurenci. No ale Inter zase vypadol z Európskej ligy, ne? Oni tam už nie sú. To si nejsem jistý. Já jsem nekoukal tu Evropskou ligu, já prostě sleduju tam akorát Slávy. Benfica, Frankfurt, Chelsea, Slavia, Arsenal, Neapol. Ha, a tu poslední dvojice máme teda. Ale oni tam nie sú určitě. Aha, ok. No, tak to je, ale to je možná pro ligu i dobře. No, tak to hej. Víš, jako kvůli, no respektive ne pro ligu, ale kvůli tomu, aby měli větší šanci na postup do Ligy mistrů přímo z ligy, no. Tak je to lepší. No. Takže ťažko povedať, takže čo tam vlastně bolo. Satoraz každopádně možno, asi teď je jasný, že odejde v létě. No, Satoraz možno dozvieme v nějaké knihe Icardiho na konci kariéry. No a i tak ty informace nejsou vždycky přesný, víš, že si to vždycky vyloží ten, kdo to každý napíše, tak jak pohľadu, to chce no, napsat. Asi tak. Tak no, že. No, takže tak. A co my tady máme? Další. Higuaín si podle Sarriho ještě nepřivykl na rychlost a styl v Premier League. Sarri řekl, že Higuaín potřebuje čas, ale ten Chelsea momentálně nemá, protože se nutně potřebuje dostat do top 4 a musí tam mít někoho, kdo dává góly. S čímž naprosto souhlasím. A tvůj pohled na Higuaína a na jeho současný výkony, nevím, kolikrát si viděl Chelsea s Higuaínem, ale to je, jako tvůj pohled prostě jenom na Higuaína v Premier League. To je presne to, čo sme rozprávali o tom, vieš, že prostě Higuaín v Premier League, že bude to zaujímavé, že on tie góly možno dávať bude, ale že tá rýchlosť aj všetko, že tomu nemusí stíhať. A to úplne sa potvrdilo, čiže... Neviem, aké tam má presne, štatistiky, ja teraz som trošku mimo toho. Já se podívám, ale myslím, že dával dva góly. Huddersfieldu. Tak. To jsem viděl. A ďalej, dá tam ještě vůbec něco? Já se podívám. Jo, ještě jeden tam měl, myslím minimálně. O, super. Ježíš, já jsem rozklikl City, ty vole, místo Chelsea. Jak se těším, až budu hrát toho manažera, jak jsem rozklikl tady City. No. Stejně tě vyhodí a skončíš v Bormuse. Hele, 11 zápasů, 3 góly. No, tak to je, všechny 3 góly v Premier League. Tak to je málo, z toho dal 2 Huddersfieldu. No jasný, no to je úplně tragický. To je úplně slabý. To je slabé, to je nič. Keď si to tak vezmeš, tak on v podstatě ani neposilnil tu Chelsea. No vůbec, no. 3 góly by dala Morata. Tak jako, mně se právě Morata na konci toho působení nechci říkat, že líbil, ale minimálně šel výkonnostně nahoru. Víš, že jako i když on vypadal tak jako všelijak, tak nehrál úplně tragicky a teď třeba co jsem ho sledoval párkrát v Atletiku, tak mě se jako herně fakt třeba Morata líbí jako reálně, jenom mně přijde, že Sarri ho prostě zbytečně bombil, co se týče psychiky. Ale to je jako by z téma na jiný téma, ale myslím si, že s Higuaínem jsme to trefili jako docela dobře. Že my jsme řekli, že on ty góly dávat může, což jako reálně může, protože on ty góly všude dával, ale už mu je 31 a zároveň nikdy nehrál v Premier League a jeho problém je právě pohyb. A jít do Premier League, když máš problémy s pohybem, není asi úplně správný řešení. No. Asi tak. Takže tak. Další věc, máme tady poslední dvě témata a potom přejdeme na otázky. Fekir jedná o prodloužení smlouvy s Lyonem. Prekvapeně. Měl by podle tebe zůstat v Lyonu a nebo jít zkusit štěstí do nějakého většího klubu? Většího klubu určitě.
už minimálne kde druhú. Kde by si ho dokázal? Už minimálne druhú alebo tretiu sezónu dokazuje, že proste tie štatistiky má fakt brutálne. Čiže určite potrebuje z niekde posunúť sa dopredu určite. Minimálne z tej francúzskej ligy sa posunúť inde. Nehovorím, že musí ísť hej, do nejakého úplne top klubu, ale minimálne z tej francúzskej ligy urobiť krok vpred. To je jedno, aj keby šiel do Talianska, alebo do Španielska, alebo hoci kde proste, ale urobi ten krok vpred, lebo tá francúzska tak, liga. Ono jako nemáš, ale zase, když to máš, tak Lyon není úplně jako špatný tým. Tak nie je špatný tým, ale... A víš, kam jako by si šel do Španielska třeba? Pokud jako vyřadíme Real Barça, ty top kluby, tak může jít do Atletika, kam bych být ním nikdy nešel. No, tak lebo tam bych se zakopal. Přesně s tak. S tím svojím štýlom, hej. No, kterým hraje Atletico. No, přesně, Atletico je na tyhle hráče prostě zabiják a Simeone s nima neumí vůbec pracovat. No. Takže to je, španělská liga prakticky není žádný tým, kam by mohl jít a posunout se. V Itálii, teoreticky, co mě všade, napadá, všade. Tak... No jak se to veme? A kam bys ho třeba dal v Neapoli? Protože když si vemeš, tak oni... Mertens má už dost rokov, ale... ale Mertens nehraje ani moc v základu. A kdo hraje? Milik hraje. Milik? No, Milik právě. No? A pod ním hraje kdo? Mertens, ne? No, oni hrajou jakoby... Počkej, tyba. A já, když jsem je minule viděl, tak hráli právě oba, ale já mám taky pocit, že pod ním právě hraje Insigne na desítce. A potom tam mají tři střední záložníky. Jakoby hrajou 4-4-2 s tím, že Insigne je staženější útočník. Nebo já jsem teďka Neapol neviděl, že se nejsem úplně 100% jistý, jestli také hrajou pořád. Ale někdy okolo Vánoc hráli tím stylem, že hráli 4-4-2, měl si Milika, pod ním Insigneho a potom vlevo Zielinski, uprostřed Alan, ty vole, s kým tam byl Alan a asi, a vpravo Kajechon. No. A měli takhle čtyři jako záložníky v řadě. A kam jako on by tam reálně šel? Museli by změnit styl, protože Insigne ho neposadí ani náhodou. Ale tak Insigne ho naľavo mohli dát, ne? 4-2-3-1. Mohli, ale tím mění styl. No, to ano. Víš, že protože on teďka, když tam má z Jelenského, který je střední záložník, tak hraje, tak je to prostě mnohem defenzivnější no, takhle. Je. Pro Ancelottiho. Takže by musel vlastně, a jako, jasně, šlo by to, ale musel by teda přejít na trochu jiný styl a ofenzivnější no, by se dalo. Například ACčko těž v posledních zápasoch prešlo na 4-3-1-2. V ACčku by hrál taky. Aha, takže hraje Cutrone teďka? Cutrone s Piontekom hráli poslední zápasy vpredu, Paketa bol na deske a stred poľa bol Biglia, Bagayoko a teraz sa mi zdá, že posledný zápas, že tam bol Hakan. Aha, a Kessie nehraje? Kessie nehral. Kessie je, myslím, zranený a Suso bol out. Aha, ok. Čiže aj tam by dokázal, lebo menil rozostave a proste Fekir je taký rád, že je lepší ako skoro ktokoľvek v ACčku a dokáže hrať na viacerých pozíciách. To nie je iba desiatka. On hral v Lyone aj v útoku, aj z krídla hral. Čiže v ACčku určite áno. Otázka je, či ACčko je krok vpred, hej? No to chci říct právě. Samozřejmě, že by hrál v ACčku, ale mně nepřijde, že ACčko by byl krok vpřed oproti Lyonu. No. Takže no, bude to jako zajímavý ještě, no. A možno si ho vezme Arsenal za Ezila. Tak jako v Arsenal. No, za Ezila zase... Tak viem, že Fekira v minulosti spájali s dvoma klubmi v Anglicku. Tým jedným bol Liverpool a tým druhým bol Arsenal. No ale v Liverpoolu by nehral základ, že jo? Ale on vravím, akože tam by střídal, že s kým ho akože spájali najčastejšie. Nevravím, že to bola pravda alebo všetko, ale o tých dvoch kluboch sa často rozprávalo. Dáva smysl, no. Každopádne určite nájdeme nejaký klub, kde by proste mohol prestúpiť. Kto vie, čo sa bude diať v Tottenhame, čo keď odíde Eriksen, čo keď odíde Ali, alebo kto už máš miesto pre neho, vieš. Okay, možnosti je veľa. Určite by mal prestúpiť. Taky, za mňa taky. A
jenom šlo o to najít jako ten správný klub, protože těch možností zase tak moc úplně extrémně není. A bude to hodně záviset tak na tom, víš, že hráči budou v létě přestupovat. Někdo přestoupí, někde se uvolní místo a toho se to podobně bude odvíjet. Ale to o tom, co jsme rozprávali v soukromí sice iba, že prostě ten post desiatky dost zaniká. A keď si vezmeš, už málo kdo ho využívá. Keď si vezmeš Bayern, ještě hraje takéto klasické 4-2-3-1. Dosť často, nehovorím, že stále, ale dosť často. Ale inak, kto hraje v 4-2-3-1 v dnešnej dobe? Už nie je tých klubov až tak veľa. Niekedy proste po každý druhý hráč desiatka a v dnešnej dobe proste desiatka tu nie je už. Jo no. Ja si myslím, že teď spíš budou styl desítky nieco ako je Ali. Víš, taký už ten druhý útočník. Alebo tretí záložník. No, což Ali je vlastne oboje. No. Taký nejaký už mix, aby aj dozadu, alebo ten útok tak viac podporoval, také čosik, ale taká klasická desiatka typu Ezil, to určite sa už neoplatní v modernom futbale. Ja si aký myslím, že ne. Ja o tomhle práve budu dělat i samostatný video. No. Mm-hmm. Takže tak. Zidane nasadil do branky svého syna Luku a zároveň přiznal, že je těžký hráče motivovat, když už letos nehrajou o žádnou trofej. No, to je... Co si myslíš o tom, že nasadil svého syna, protože se o tom strhla prostě klasika, hrozně moc komentářů a klasika, že ho tam dal kvůli tomu, že toho syn a tak dále, klasika. Blablabla. Courtois byl out, na vás se vrátil pár dní před tím z kempu, no z kempu z reprezentace. Mm-hmm. A koho tam mal dať, víš, tak dal Luku, no, konec koncom, je to jeho syn, je to také zvláštné, ale nehovorím tomu, že Luka bude teraz jednotka po Zidanom, alebo niečo také, víš. Čiže ono to riešil iba kvôli tomu. A v neposlední řadě on taky může být jako kvalitní, to neznamená, presne, že ale, je to jeho syn, že není kvalitní. To sa bude riešiť iba o to, že je to jeho syn, takže hraje pre to protekčné děcko prostě, vieš. Mm-hmm. Já si taky myslím, že pro toho jeho syna by bylo nejlepší odejít někam jinam. No, ísť mimo, trochu sa stria z tej menovky Zidane. A kľudne môže byť tak, že nakoniec to bude tak kvalitný brankár, že prostě všetci ho budú volať späť, že Zidane musí byť v Reále a tak. Aha, určite souhlas. Ale ja si myslím, že teď momentálne nemá šanci sa prosadiť v Reálu Zidane, malej. Malej. Kvôli tomu... Junior. Malej. A tak pořád je to proste malej, že jo? Junior. Ale nevíš, kvôli tomu, že s tímhle jménem a v momentální pozici nemá šanci se tam prosadit. A to kvôli tomu, že fanoušci by ho sežrali. Do Reálu prostě musíš přijít v momentě, kdy už máš to jméno. Protože takhle, on má teďka z jedné strany jméno, ale všichni si říkají, že je to kvůli tomu, že je Zidane. Což je asi horší, než kdyby ho nikdo neznal. No. Ale pokud si to jméno udělá někde jinde a pak ho budou chtít zpátky, tak všichni budou rádi, že je Zidane. No jasné. Doufám, že jsem to řekl tak nějak, aby to dávalo smysl. Tak celkom. Chápem, co chceš povedať, já to je základ. OK. No, takže já si myslím, že on by klidně měl odejít. A co se týká té motivace, to je tak jako v podstatě aj má pravdu, lebo Ligu majstru mají jistou. To už tam také dohrávání sezóny, víš. Úplně. A keď možno ty hráči by mali mají motivaci hrať kvůli tomu, aby v tom Reále zostali. Protože tam budou také brutální čistky, ale keď jim o to nejde, tak... Nech nehrajú, keď im o to nejde, ale no, ja to tam chce ostať, tak mal by hrať tak či tak, pretože ja už len vidím, čo to mám doma s bratom proste. Keď tam by najradšie vyhodil polku Reálu. Jo, o Bailovi ani rozprávam, no ale to je už iná jedna. Tak ako Bail, ako, no. To už je dlouhodobý. Poďme na otázky. OK. Začni to prvou. Všiml jsem si, že máte like na skoro každé instagramové foto týmu Přední kopanina. Celkem mě to překvapilo a zajímalo by mě teda, jestli nějak sledujete nižší soutěže v Česku, nebo je to pouze váš vztah ke klubu Přední fotbalová kopanina. Já jim fandím, ale však já to lajkujem. No, tak a máte odpověď. Teraz idem aj do Prahy a potom idem na zápas v sobotu. V sobotu alebo v nedeľu hráme, tak tam budem. Čo sa smieš? No, ja souhlasím. Ako hosť?
Co ako host? No, im na ten zápas, vieš, ma pozvali, že im to lajkujem, tak... Jo, takhle. No. Aha. No, tak to doufám, že uděláš nějaký storička. Si píš prostě. A je tam taký šikovný útočník, šikovný útočník jeden. Nepoviem meno, že by mi ho nikto neukradol, ale je fakt dobrý. No ale vážne. Ujdiš. Ja souhlasím. Novej Jovič. Kámo Benzema. Ten dál reči, tyvo. Myslíte si, že v lete odejdu najväčší hviezdy Spurs, napríklad Kane, Ali, Eriksen nebo Son? Jeden z nich určite, podľa mňa. Myslíš? Uh-huh. Ja som to dal aj do tých, ja si myslím, že no... do tých kvázi stávok no? na začiatku roka. Že jeden z nich odíde. Hej, ja som... No to, že to tam dal, neznamená, že to vyjde. No, tak ale vieš, nemôžem povedať, že neodíde nikto. Musím sa to... Jo, chápu. Musím hele, sa... za mne buď neodejde nikto z týhle štvierice. Všetci. Anebo minimálne dva. Aha. Za mňa Eriksen. Minimálne dva. Šanca, že odíde. Ja si myslím, že Son zústane. Ale u dvojice Eriksen... Jako u toho Eriksena souhlasím, u něj jako největší šance, že půjde, ale podobně si nejsem úplně jistý ani u Kejna. No. A takhle, bude to hodně záviset, co se stane s Ligou mistrů. Pokud nepostoupí do Ligy mistrů a skončí pátý, tak si myslím, že klidně tři z nich můžou jít v letě. No, já chcem Stona na pravé krídlo. Na pravé? Mhm. Tak je moje... Myslíš, že by tam dokázal zahrát je, dobře? Je mu jedno, kde hraješ, jak on kopie pravou, ľavou, je mu to jedno. Určitě hej. Teoreticky. On hraje všade. To je prostě typický onen. Jako jo, ale já ho mám zafixovanýho jako týpka, co hraje pořád z levý strany. Hej, ale vadil mu hrať pravou nohou, ľavou nohou, je mu to je totálně jedno, všimni si to, jak to kope. Mm-hmm. Pravou, ľavou, hlavou, hocijak. Mm. Hlavou to taky kope. Tak, tak. Nie, proste Son je najlepší. Na ňo nemá nikto. Chápu, chápu. Jdeme dál. Myslíte si, že Depay aj napriek fiasku v United opustí Lyon a skúsí štěstí v nejakom veľkoklube? Lebo formu má famoznú a je ešte relatívne mladý. No tak s tou svojou jednou kľúčkou, myslím... či sa presadí vo veľkoklube, neviem. Hmm... Jaký má vůbec čísla v Lyonu, se podívám schválně. Pekné čísla má. Ale já mám Depaya stále zafixovaného jako hráča s jednou kľúčkou, který věděl robiť iba tu, nič jiné nevěděl urobiť a že mu to prostě v anglické lige absolutně nešlo. No, to ne, ale to neznamená, že mu to nemůže jít v jiný lize. No v jiné lize, hej, ale v akom jinom veľkoklube, do jakého jiného veľkoklubu pôjde? Do Realu Madrid. Na miesto Bejla. Do Barcelony. Ty, ale má jako mega dobrý čísla. No má dobré čísla. Má 13 gólů, 12 asistencí letos. No má dobré čísla, nevrám, že nemá dobré čísla. Když se srovná třeba s Fekirem. Fekir má 12,7, no. To je jakoby horší. Ale ne o moc. No má dobré, určitě má dobré čísla, no ale... Ti vrám, za mňa bol Depay hráč, ktorý prostě... Vedel robiť jednu a tú vec, ktorú vedel, nevedel robiť dokonale proste, nebol to roben. No ok, ale už je to také 3 roky zpátky, že jo? No, nebo ako, možno sa to trošku zmenilo, ale nemám ho tak na očiach ako vtedy v United, ale za mňa bol Depay United úplne sklamanie, lebo proste z ľavej strany na os strela do prvého hráča. Jako v United bol úplne tragické. A asi bolo to pomále, to nebol proste roben. Ktorý, aj keď mu to trikrát nevyšlo, tak potom tam dal dva góly. Nebol roben. Aha. Proste to bolo pomalé, hráči ho prečítali, zdvojili ho. No, ako za mňa to bolo hrozné. Mm-hmm. To je taký hráč, ako... Ja mám rád takých krídelníkov, že si to hádžu na stred a tak, ale proste nemôže byť na tom postavená celá tvoja hra. A už keď na tom je postavená celá tvoja hra, tak to musíš robiť v takej rýchlosti a tak dobre, že proste... Mm-hmm. Aj tak dáš z toho gól. Typický príklad Robben. Ten to môže robiť stále, ale jemu to bude stále vychádzať, lebo on to vie ešte aj teraz to robiť rýchlo, dobre a zrafia bránu. To bude dosť podstatné. Aha. To je dosť podstatný, no. Trefiť bránu. Čiže ja som fanúšik takých krídel, ale proste keď to dávaš iba na to jedno, že iba na že sa tlačíš iba na os a doľava nikdy nejdeš, pretože ľavou nohou nevieš centrovať a máš ju iba na podopieranie.
tak musíš ovládať tú, to prehodenie na os a všetko dokonale. A to depaj nezvládol. Ale ja mám stejne radšej komplexnejší křídelníky. No, ako aj ja. Taký, že vie ísť aj doľava, nielen doprava sa, ale... No, jasný. Ale celkově víš, že umí jako víc věcí. Prostě třeba ten Sony mi přijde jako super na křídle. Son, preto jsem do United, prostě Son. Sona. To je prostě boh, prostě Son. OK, jsem ti zase nahrál, no. Jdem dál. myslíte si, že se United i po tak strašných výkonech vrátí do konce sezóny do top 4? Preskočil si otázku. Jo. Viem, že ste spomínali, že Hamšíkov odchod do Číny schvalujete, ale nepríde vám, že je ešte celkom mladý a dokázal by hrát futbal na skvělej úrovni aj nadalej? Dva otazníky. To je slovenčina, je nádherná. Co myslíš? Nebo čo myslíš? Čo by si povedal? A však Hamšíka sme už to zebrali veľakrát. Ako povedal Borec, schvaľujeme to. Dokázal by hrať úroveň na skvelej, ako futbal na skvelej úrovni, veď hral v Neapoli, dokázal by hrať podľa mňa ešte aj v lepšom klube, ale proste tak sa rozhodol, tak je to dané, tak sa, nie ničo riešiť absolútne. Dokázal by to, taký. Ale koniec proste. Rozhodol sa tak, rešpektujeme, zatleskáme za krásnu kariéru a tak. Silnejšie tlieskaj. Ty to zaslúži. Mexické vlny proste. No, takže jo, souhlasím úplne, nemám k tomu co dodať stejný. Další otázka. Myslíte si, že sa United i po tak strašných výkonech vráti do konca sezóny do top 4? Budem tomu veriť. No, a hele, za mňa je to furt vyrovnaný, proste tam teď hodne tomu pomohlo, že sa prestalo dařit Tottenhamu. Ale zase hodně silný vypadá Arsenal, který má navíc nejlepší los. United, takže ono tak momentálně asi vypadá. United to mají nejhorší. No, tyjo, nejsem o tom vůbec přesvědčený, že by měl skončit v top 4 ještě. Ani jo, já vlám, že budem tomu veriť a to je tak všetko, čo na to můžem povedať. Ale a bude pak velice... Netrufol by som si to povedať ani no, o Arsenále, či tam skončí, alebo či tam skončí Chelsea. Ne, to já o nikom, já teďka momentálně o nikom. Počkáme, uvidíme. Ale Arsenal má podle mě zatím, teďka, momentálně nejlepší výchozí pozici. No a to jsme ještě někdy dávnější jsme rozprávali, že Arsenal tam nebude, víš. No vůbec, víš co. Ono sa to tak se to mení, čiže počkajme si do 30. možno 6. kola, tam už to snad bude jasné. Aha. Já si myslím, že se bude hrát do posledního kola o to. Určitě. Obě pozice. Aj to je možné. Aj to je možné. Ještě si myslím, že poslední kolo se bude rozhodovat, úplně by mě to vůbec nepřekvapilo. Asi tak, čiže čekáme ďalej. No, možná takový nápad, co kdybyste na konci každého rozebrána řekli, jaké videa na příští týden nás čekají, ať se máme na co těšit. To se můžeme rozebrat. Tak, OK, takže další. Nebudete zase v nějakém televizním studiu? Zase? No, to je, já jsem byl dřív na tom ČTčku jednu. No, to je jedno. Na které... No, jasné, právě, no. Na které TV je to podle vás nejkvalitnější? Hele, já osobně sleduju Sky, to znamená, že já tu československou scénu prakticky by se dalo říct, že přesto nekoukám občas, když mi nejede stream, tak se podívám přes Digi. Digi má brutálně dobrou roveň, mně se Digi páči. Já sledujem futbal veľa cez Digi, keď som doma a ide v telke na Digi, tak stále sledujem iba na Digi a za mě to je brutálně dobrá úroveň. Predtým jsme tu mali nějaký nejaký šport, sa to volal Slovak šport, alebo ako to bol dnes totálny. Potom to zase zobralo Digi a za mňa je Digi úplne, čo sa týka kvality komentátorov, aj tak, akože na celkom dobrej úrovni. Veď vlastne Matúša Lukáča tam aj poznáme, aj tak celkom dá sa povedať, pracovali sme s ním trošku, ešte na Facebooku. No, jasne. On je pre mňa úplne asi najlepší komentátor, ktorý tam je. A celkovo to Digi, keď si vezmeš, majú anglickú ligu, taliansku ligu, nemeckú ligu, španielsku ligu, FA Cup, hej, ako úplne majú pokrytie celkové skoro všetkého. Neviem, či francúzsku ligu už aj nemajú, čiže... Aha, súhlas, úplný súhlas, profesionáli. Mne sa to taky líbí, s tým, že
ale stejně radši sleduju Sky. Prostě pro mě no, tak tam je... Tak Sky jsou bývalí futbolisti, rozprávají o trenéry a hoci kdo, víš. No jasný, ale mě jde spíš o to, že ty podmínky prostě, které jsou v Anglii, tak nikdy nebudou v Čechách a na Slovensku. Tak stačí vidět, čo robil Carragher, keď si nasajgl tak, okuliare a, teď, no, pozeral, a pozeral si, že či rozhodca mohl vidět offside a spilikvetu, alebo ne. No jasný, to je brutál prostě, to je úplně brutál, no. Takže já preferuji Sky, já prakticky přes nic jiného, anebo BT Sport na Ligu mistrů. Já prakticky přes nic jiného ani nekoukám, jsou tam jakoby ty streamy a mě to přesto, pro mě to nejlepší, i ty komentátoři prostě, víš co, když to komentuje Gary nebo někdo takovej, pro mě je to zajímavější, že se tam dozvím věci, které třeba nevím. To i když třeba co se týče jako komentáře na Digi, tak podle mě to úplně v pohodě, ať už je to Matuš nebo Marek, ty ostatní tam moc neznám. Ale tyhle dva jakoby znám a podle mě jsou jako kvalitní komentátoři. Ale nedozvím se tam jakoby nic extra navíc. Víš, jakoby nějaký info extra, což když koukám na Digi, tak vždycky se tam dozvím, protože oni i během toho zápasu rozebírají, jak ty týmy hrajou takticky. To je třeba věc, která mi jako chybí v tom, že víš, že koukáš se na zápas a udělá se nějaké střídání, které úplně změní rozestavení, ale není to tam jakoby zmíněný. A to je jedno, jako jaká je to televize. To je třeba jedna z těch věcí, která mi tam chybí. Například Matuš to podle mě dost často zmiňuje. Keď budeš pozerať někdy futbal a bude on komentovat, tak on se aj tomu dozvenuje, podle mě. Až nadštandardně oproti ostatním komentátorům v Československu. Což je super, podle mě. To je hrozně důležitý, počíval. Protože potřebuješ ten divák něco dozvědět, víš, jako... Tak. Takže asi za mě tak, takže já nejvíc jako jedu na Sky teda a jestli nebudeme někdy v nějakém studiu, ale já si myslím, že to je asi odpověď za nás oba v momentě, kdy se nám někdo ozve a bude chtít, proč ne, myslím si, že budeme jedině rádi a takže asi tak. Chvála Bohu, s tím vypadal, čiže jsem tě nepočul, souhlasím s tebou. Ideál. Ještě, že to nahráváme každý zvlášť. Tak. Každopádně Velko souhlasí, že to je důležitý. Tak, je to nejdůležitější na světě. Co říkáte na dvojici Haller-Jovič? Viděl jsi jich někdy? No. Ne. Ne? Tak... To právě proto se ptám já tebe. Já jsem asi v jednom alebo dvou zápasoch. Oni jsou obě dva útočníci, nevím, či víš. Oni hrají, pod nimi hraje ještě teraz... Dúfam, že poviem dobré meno, Rebič, Chorvát, aspoň dúfam, a oni hrajú dvaja v útoku, tak Jovič má 21 alebo koľko rokov, proste dáva goly, však bol najlepší strelec Bundesligy, možno ešte aj je, čiže úplne talentovaný a ten Haller, on hraje vedľa neho, o ňom sa možno až tak nehovorí, lebo mám asi 24 rokov, ale on má skoro totožné štatistiky ako Jovič. Akurát sa o ňom nejak nehovorí, neviem prečo, ale no, protože mu není 20. Asi není 20, má 23 alebo 24, ale prostě hrajú peckovo. No celý Frankfurt, můžeme povedať, že stojí na nich. A dávajú strašne veľa gólov. Obidva dávajú strašne veľa gólov. Čiže ako ten Jovič bude určite, po ňom pôjdu kluby, ale ten Haller je taký menej napadný možno, menej medializovaný, ale verím, že aj o neho bude záujem. Tak můžeme jít dělej. Já jsem jakoby neviděl, takže nemůžu úplně... Já len tak, co jsem o nich čítal, keď jsem byl předpokládáno, alebo tak, víš, něco prečítané, no, vím, jak hrají a tak, ale prostě nevidím každý týždeň hrať, hej, čiže... Každopádně no, obidva jsou to šikovní útočníci dosť. Čo by som povedal o tom svědčí počet gólov, který dali. Teďka já si je mám otevřený na manažeru a teďka koukám na toho Hallera, chci nějak zjistit. Tady není nikde napsáno, jak je velký, protože on podle statistik vypadá hrozně silný. On by mal být vysoký. No. On by mal to tam. No, mi to tady píše, že potřebuje scouting, takže mi to neukáže. Ale vypadá to, že jakoby je extrémně silný. On je vyšší jako Jovič, určitě vyšší. Myslím, že já jsem to raz aj přesně si sledoval, nevím, či Jovič nemá 1,81 m a
a Haller nejak 1,89 m. Schválne, len tak zo srandy. Sebastian Haller 1,90 m, čiže o centimetr som sa netrafil. A Jovič som povedal, že má 1,81 m a má 1,81 m. No tak som sa o 1 cm u Hallera netrafil. Mám tu pamäť dobrú, nie? Výborný. Darmo. Ja som hlavička. Výborný matematik. Ja som hlavička, proste darmo. To je tá pamäť proste. To je tá pamäť. To je tá pamäť. Keď si pamätáš proste výšku Joviča a Hallera z Frankfurtu. Chceš volať. Pane bože. No. No, tak hej, teoreticky to by sme vlastne potom mohli udělat i nějaký kvízy, ne? No, mohli. Viděl jsi někdy takové, no? Takové ty kvízy jakože na YouTube fotbalové? A jasné. Tak to by jsme teoreticky mohli takhle občas něco nahrát na ten herní účet. Určitě. No, to teďka mi to napadlo, víš, jak si tady, ty vole, že tady machruješ, takže já ti pak vyklepnu, se neboj. Dobré, dám ti otázku, že kolko merial prostě... Ale ne, to máš předem, že jo, ty kvízy, to máš prostě video, ale samozřejmě mohli bychom i proti sobě, to by bylo ještě možná větší prdel. No, jasně, že to by bylo čas randa. No, to by bylo ještě lepší, no, že bychom si dávali navzájem otázky, ty vole, to by bylo mega dobrý. Bych jsem tě zničil. Také otázky, tyvo, bys nevěděl nic. Také otázky bych na tě vytáhl, že až. Ale... Ty jo, a no, teďka nebudeme vymýšlet, jak to jako udělat, ale to by bylo dobrý, to nikdy uděláme, hej, až přijdeš, vlastně teďka přijdeš do Prahy, ale tak ty vole, mohli bychom to udělat teďka, ne? Neuděláme to, až přijedeš? A kedy? Po fotbale? V noci? A v kolik přijedeš do Prahy? O 12. Abo o 1:15. To je jedno, tak to uděláme v noci, víš co? Mně to nevadí. Super, zase vyspím. O 7 ráno bude vlak naspäť a vlastně... Tak hej, kámo, stejně nebudeš spát. Přijdeme z fotbalu třeba v 1:00. Jo? Domů. No. Možná i pozdějc. Dáme ten kvíz a pak si ještě zahrajeme fifu, takže ani nemusíš chodit spát. Ano. A pak pojedeš rovnou, v kolik ti ráno jede vlak? 7:44. No, tak to nemusíš. Hej, však i ten, to nemusíš ani chodit spát, víš co, však v 7 pojedeš ode mě od baráku, půl hodiny to máš na nádro. No. Takže ideál. A ještě tam budeš mít 15 minut rezervu, kdyby se ztratil. Ale i jak tu byl ten Peter, který byl taky ze Slovenska a on vyhrál ty lístky na zápas Sevilla Slavie, on vyhrál ty lístky právě přes můj Instagram, tak jsem ho bral na ten zápas a po zápase právě šel ještě k nám a ještě s Lukášem, který nám střihá videa, tak jsme drtili fifu, ne? A hráli jsme kámo třeba do 5, hej, nebo i díl možná, do půl 6 nějak, nebo něco takového. Fakt jakoby extrémně dlouho jsme hráli. Takže nepočítám. Dáme si manažera prostě proti sebe. A tak to manažera nic neodehraješ za 3-4 hodiny, že jo? Dáme si drafty. Zbytečné. Drafty, no. Dáme si normálně to, že tě rozbiju ve FIFA. Ale ne, hej, ten kvíz to by byla docela prdel, by se mohli udělat. Či? No uvidíme, čo keď prostě to vo VIPčku preženeš spálenko a potom čo budeme robiť. No, tak to bude jenom větší sranda proč potom. Rozbitý na miňar. Teď úplně název té rubriky. Opijeme se po VIPčku, alebo nie? Název videa. Ale ne. Koľko jsme toho vypili vo VIP? Otázník. A budeme si čárky robiť na zapestě. No, tak to s tebou nemám šanci, že jo? No, tak já jsem slabý právě, že? Slabý? No, tak já už nepijem veľa alkoholu. Kámo, já jsem třeba od Silvestra byl jednou na party, jako by no, jsem pil. No, já těž, od Silvestra teda v středu prvýkrát. No, OK, a pak si byl 3 dny mimo. 3 dny mimo, prosím tě. Už ráno jsme mali také chuťky, že tak jdeme ještě na začo, nevíš. Prostě. No, právě, tyjo. No jdem tu dál, už jsme tady zase asi třeba hodinu a 3/4 už možná i. Měl by odejít Tovan z Marseille do většího klubu? Ano. No měl by to, no, nevím tyjo, jestli ano, protože... Tak Depay má, ale on nemá.
Tovan ešte má lepšie štatistiky ako Depay. Tovan dáva, už tretiu sezónu dáva cez 15 gólov. Takhle, upravím to. Miel, ale ne do Premier League. No, sa tam už raz vyhodal. Protože ja si ho pamatuju v Newcastle, bol tam strašnej. No, do AC-čka na pravé krídlo. Ideál. Všichni budú do AC-čka, ty vole. Poďme dál. Jaká je podľa vás nejlepší možná náhrada za Velkova oblíbence Fernandinha? Za Fernandinha neexistuje náhrada proste. Ale nie je to napísané, že za Pražovo obľúbenca Fernandinha, takže hovor ty. Súhlasím, asi za ní neexistuje. Je to tvoj obľúbenec. Ale ne, počkej. Jaká je za ní náhrada, tak se dozvíte v manažeru, protože já, jak budu hrát za City, tak já tam samozřejmě někoho musím koupit. Takže dozvíte se, jaká je za ní náhrada. Tak, manažerovi. Fú, tak to jsem zvědavý. Já vím, koho kupíš, takže to no, vidíš. Koho? Buď kupíš Ndombeleho z Lyonu, alebo Neveša z Wolverhamptonu. No. Jedného z nich dvoch. Väčšiu stávku dám na Ndombeleho z Lyonu. Ani jednoho. Ne? Ne, úplne nikto iný. Ale zvažoval si. Ndombeleho som zvažoval, no. Neveša ne, ten neumí brániť. Dobre. Ďalšia otázka pre teba tiež. Není další otázka pro mě, další je Pavlenka. Tak ty si Či to mám říct já? No. Aha, myslíte, že by měl Pavlenka přestoupit do nějakého většího klubu, nebo případně do Premier League, do týmu jako je Wolves, Everton a podobně? Tak, jakoby znáš Pavlenku, nebo víš o něm jakoby nějaký stats, nebo moc ne? Ne, iba vím, že je dobrý. Hele, no, tak to asi stačí, jako no. Protože on v tom Werderu jakoby chytal fakt mega dobře a reálně se o něj zajímal i Bayern jednu chvíli, takže já osobně si myslím, že já teďka nevím, jestli náhodou nevyhrál i nejlepšího golmana ligy minulý rok, si nejsem jistý, ale jakože fakt úplně brutální výkony. Letos měl slabší začátek sezóny, ale teďka už zase chytá skvěle, takže já si myslím, že by měl jít dál do většího klubu určitě. A nemyslím si, jako takhle, třeba Everton prostě by nechytal, co si, jo, prostě tam je Pickford. Co se týče Wolves, taky si myslím, že ne, protože tam je Patricio, který muž je sice možná přes 30, ale je zkušený a je kvalitní. Ale myslím si, že klidně v Německu by to mohl jít zkusit a takovej Dortmund třeba, já si myslím, že on je lepší jak Burky. Takže jako proč ne? Já si myslím, že by se měl posunout, ale klidně jenom v rámci Německa, že nemusí chodit nikam jinam zbytečně do jiné ligy. V Německu už má svoji pozici a klidně může jít do Dortmundu a potom, když bude i v Dortmundu chytat fakt jako skvěle, tak proč by se potom nemohl posunout dál? Ale myslím si, že by bylo brzo teďka jít do Premier League nebo někam jinam. Myslím si, že v Německu má tu pozici a bude mít lepší vstupní podmínky se prosadit třeba v tom Dortmundu. Nebo v Lipsku třeba. Nevím teďka, kdo chytá v Lipsku, jak je tam jako kvalitní golman, ale teoreticky tyhle dvě varianty mě napadly. A kdo ví, víš co, Neuer stárne? A kdo říká tomu, že nemůže chytat 3 roky v Dortmundu a potom jít do Bayernu? Vím, kde by chytal. 100%. Kde? Vájez Rím. Tam by chytal. No. Ale jakoby, určitě. Jo, taky by to byl dost velký posun, jenom je otázka, jaký má AS prostě ambice, víš. No, že, asi tak. Další otázka na tady teba. Tady otázka na mě, proč si smazal ze svého videa, jak sledovat fotbalové zápasy zdarma? Hele, čistě kvůli autorským právům, jakoby, já jsem tam to video nahrál, ale nebyl jsem si úplně jistý tím, jestli je to OK, co se týče autorských práv a potom, co teďka vyšel ten, nebo už se, ne že vyšel, já už jsem to smazal předtím, než vyšel, ale jak se řešil ten článek 13 a tak, tak jsem nechtěl mít jako zbytečně problémy, aby to tam někdo nahlašoval nebo tak, prostě lidi jsou různý, tak jsem to radši stáhl a smazal a tak no, asi jednoduše, takže už to prostě nikde jako nenajdete. Každopádně ta stránka na tom Redditu normálně, sice nefunguje přímo ten odkaz, ale na Redditu se pořád na to dá koukat.
Jo, jenom potřebujete jiný odkaz, takže asi tak. A můžete napsat na Instagram Fotbal netradičně, kdo chcete. A Adam, který se nám stará o Instagram, tak vám pošle odkaz, kde se můžete jako koukat na fotbal. Takže klidně, když budete, nepište mi na můj osobní, jo, nechci odpovídat 258 lidem, ale klidně napište na Fotbal netradičně Instagram a Adam vám tam hodí info ohledně toho, že kde se na to dá koukat. On má i nějaký jeho stránky, který ani já třeba nepoužívám a nemám, ale on tam má nějaké, kde ještě kouká. Takže klidně tam se můžete ozvat. Sledujete zápasy i mimo Evropy? Ak ano, kterou ligu? Klub, hráča máte nejradšej? Nesledujem ligu ani klub a hráča Zlatana. Nejako. OK, chápu. Rychlovka. Jo. Kluby z nejlepšího fanu. Hráli jste Aha, to si preskočil zase. Jo, já jsem si to teďka všiml, no. Hráli jste někdy fotbal aktivně? A to jsme už kecali o tom, ne? Já jsem do nějakých žiakov hrál iba fotbal. A potom jsem prostě. No, já do nějakých asi 17, jakože za tým. A teďka chodím hrát jako malou kopanou každý týden. No. Takže tak. Já už jsem fotbal nehrál 100 rokov, ty kokso. Tak kedy jsme hráli na strednej škole pravidelně, každý deň po škole, aj ráno pred školou, ale stredná škola skončila, prišla vysoká a reálne už neviem, či by som vôbec mal s kým ísť. Ešte nejakí kamaráti a tak, asi, no, ale už to poskladať tak pravidelne na nejakých aspoň 10 ľudí už je problém. A ešte na výške sme chodili sem tam raz do týždňa si zahrať, malý futbal, ale teraz jednak toľko povinností všelijakých a tak, a jednak nájsť nejakú partiu takú dobrú je tiež prúser, čiže ja momentálne som futbalovo neaktívny dosť, čo týka hrania. Tak, no jasný, tak tady v Praze to máš dosť jednodušší, že máš spoustu lig fotbalových malý kopaný, takže my hrajeme vlastne každý pondelí zápasy v malý kopaný a je to super, mě to hrozně baví. Mě na velkých hřiště už to prostě jako neuběhám, takže mě vyhovuje to, že se takto měníme, víš, po pár minutách se vyměníš a můžeš tam lítat, běhat a tak a zahraješ si, jak je to malý hřiště, seš víc v kontaktu s míčem, což já mám jakoby radši. Ten velký fotbal je hodně o fyzičce, o atletice, tu já absolutně nemám, takže pro mě, já si prostě radši hraju s míčem a tenhle menší fotbal je pro mě akceptovatelnější a lepší, příjemnější, zajímavější, dostupnější. Takže tak. A tímhle bychom asi ukončili dnešní reality show. Co ty na to? Dobré. Tak ukonči, řekni konec. Tím to skončíme. Konec. Ale ne. Mějte se přesně tak, jak chcete. To nesmí nikdy chybět. A vidíme se zase v pondělí zítra rozebráno. Jo. Odpadním z těho raz.